všem knihomolům, vítám vás u mých knihodojmů a dneska to budou mé knihodojmy na knížku Řezník od Jennifer Herr. Tahle knížka vyšla v originále v roce 2014, my jsme se ji teda dočkali v České republice v roce 2016 u nakladatelství Baronet. No a já jsem se na tuhle knížku strašně moc těšila, protože od Jennifer jsem četla už Pronásledovanou, Wonderland, což znamená vlastně všechny knížky, které v Česku vyšly. No a Řezník mi podle anotace zněl úplně nejvíc zajímavě a nejvíc atraktivně, takže jsem se nemohla dočkat, až se do něho začtu. A musím říct, že až jsem se do něho začetla, tak jsem nemohla skoro přestat, až jsem pak dočetla a spokojenost. No ale abych to tak neuspěchala. Řezník je thriller a je to thriller velice zajímavý tím, že vy skoro od první stránky víte, kdo je vrah. A jako já jsem říkala, čtu dobře, opravdu vím, kdo je vrah, o čem ta kniha bude. Ale jako je tomu tak, opravdu víte skoro hned od začátku, kdo je vrah, kdo co dělá, nebo kdo co dělal, kdo co dělat asi bude. No a sledujeme další příběhy a osudy. A věřte mi, že i když toho vraha znáte, znáte jeho identitu a totožnost, tak i tak je knížka neuvěřitelně napínavá, svěží a je i plná zvratů a překvapení. Na zadní části knihy je napsané: Hero dokáže vytvořit odporné vrahy, napínavé od začátku do konce, nahánějící husí kůži. No a já musím souhlasit, protože Jennifer fakt jako umí tvořit záporáky a já vždycky ty její záporáky si jakože užívám, prostě jsou skvělí, zvrácení, psychopatičtí, zlí a natrefit na ně někde na ulici, tak to bych se bála. No ale o čem tahle knížka ve zkratce je? Tak tahle knížka vypráví příběh vnuka, šerifa, který se jmenuje Edward Cheng a on před 30 lety zavraždil řezníka, což byl sériový vrah, který vraždil mladé ženy, brutálně vraždil, mučil je před smrtí a on ho před 30 lety zastřelil. Nicméně nyní, v dnešní době, jakoby zase řezník ožil a začínají ty vraždy znovu. Nebo spíše hodně podobné vraždy, které mají stejné znaky a v podstatě všechno nasvědčuje tomu, jako by se řezník vrátil z hrobu. No a ten Matt, což je vnuk tohoto šerifa, se nastěhuje do dědečkova domu a najde tam objev, který ho hodně jako změní a vyvolá to v podstatě příběh, který opět vstal z hrobu a opět někdo začíná vraždit. Do toho je tam ještě Mattova přítelkyně Sam, což je hlavní hrdinka této knihy. Ona má pocit, že někdo zavraždil její maminku, a ne někdo, ale že ji zavraždil přímo řezník. I když správně řezník už měl být tou dobou po smrti, takže to teoreticky není možné. Já jsem si tuhle knížku užila. Byla děsivá, ale zároveň se četla strašně pohodově a bylo to fakt jako příjemné tuhle knížku číst, i když některé scény jsou trošku drsnější a myslím si, že tahle knížka bude děsivá hlavně pro ženy, protože fakt jako není problém si někoho vyhlédnout a prostě zabít ho, když to tak řeknu úplně na rovinu, tak to zase takový problém není, takže je to fakt děsivé hlavně pro ženy. Pokud máte rádi thrillery, tak já osobně za sebe bych Řezníka určitě doporučila. Četla ho i moje mamka a dokonce i moje babička a všechny tři jsme naprosto spokojené. No a to by bylo pro dnešní knihodojmy všechno, vy mi určitě napište dolů, jestli jste Řezníka četli, nebo jestli jste celkově četli něco od Jennifer a jak se vám to líbilo. A já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže si mějte hezky a zatím ahoj!